český rámec perfekt za, že to rozhodlo, že tam je zvíře. U toho druhého místa se zohledňovaly i ty dvojčata, které jsou velmi pěkný, krávě líbivá, středního rámce se slušným osvalením. A tahle ta kráva přeci jenom jí schází vzhledem k věku trochu větší délka. Bude jako perfektně osvalený, fantastický tam. Takže třetí místo. Takže na třetím místě se umístila Vicky Tegro, číslo katalogu 38. Její teler, kdo tady se od začátku víte, že tohle získal titul národní vítěz kategorii telat. Takže třetí místo Vicky Tegro. Na druhém místě kráva Zitanec Pěčína, chovatel pan Vladimír Lepša. Blahopřejeme. Velký potles prosím o národní vítězku v kategorii mladých kráv Zita z Jakubovic, chovatel Vetlapan SLO Jakubovice. Blahopřejeme. Zina Jakubovice, kráva na druhé teletí, narozená 19.2.13 pod premiérou Kirec Pěčína, matka Linda z Jakubovic.